Vítejte u videa, ve kterém si představíme chuťovku v podobě Kaifuna Mini V2.1 od Ivoga. Kaifun Mini V2.1 je balen v kartonové krabičce, která je i takto otvírací. Vlastní atomizér. Zde návod v angličtině a poměrně zdařile vypracovaný tedy. Nebývá zvykem. No a zde je ještě jedna malá krabička uvnitř Accessories, kde je příslušenství, které k tomuto Kaifunu dostanete. A hned si ukážeme, co kam. Takže v první řadě, když už tady mám tu plnící lahvičku, tak bych tedy zdůraznil plnění tohoto atomizéru. Plnění tohoto atomizéru, nebo plnit jej lze tímto otvorem. Pozor, nepoužívat injekční stříkačky s kovovou jehlou, jelikož může dojít k poškození tohoto ventilku, ale těmto účelům je tato lahvička s plastovým sosákem, který tomu ventilku neublíží. A nebo lze Kaifuna Mini velice jednoduše naplňovat z vrchu a to si všechno ukážeme. Takže toto je dejme tomu základní velikost a my začneme pěkně po pořádku. Tento atomizér lze sestrojit do 3 různých modifikací, které si ukážeme. Jinak v servisním balíčku je náhradní polykarbonátová trubka, zvonek pro dlouhou verzi. Pak jsou zde použitá těsnění v atomizéru. Je zde krytka pro použití na ego závit, ego baterie. Je zde oboustranný, předpokládám, že oboustranný není, je šroubovák, z jedné strany křížák, z druhé strany stranový. Takový milý bonus. No, jak jsem říkal, použitá těsnění a použité šroubky. Takže toto nebudeme potřebovat. Tak a já bych rád začal tou nejmenší verzí. Všechny si ukážeme, jak je sestrojit a pak nakonec tu standardní verzi snad zkusíme i uschopnit. V první řadě tedy budu měřit průměr tohoto atomizéru. Průměr atomizéru je téměř 14 mm. Takže to je průměr a
my si ukážeme všechny varianty od té nejmenší. Takže jsem sundal vrchní čepici, prostřední trubku, spodní trubku a tento atomizér lze použít i na kapání. Pokud jej budeme chtít použít na kapání, sundáme komplet i tento krycí zvonek plus trubku žhavícího systému a podotýkám, s touto trubkou kapání nelze, musí se sundat. No a dále namontujeme prostřední trubku takto. No a samozřejmě vrchní čepici a tímto je připraven Kaifun Mini na použití jako na kapání, samozřejmě s nějakým žhavícím systémem. Lepší použít tedy drip, který lze prokapávat skrz, ale takto je délka bez závitu a s tímto dodaným dripem 56,37 mm a pokud sejmeme drip, tak je to 34,14 mm. Hmotnost si zvážíme asi potom až v té standardní verzi. Ono je to jedno. Zkrátka Kaifun na kapání 31,3 gramů. Tak, to je Kaifun Mini upravený na kapání. V případě, že budeme mít osazen žhavící systém, nasazenou tuto krycí trubku a nasazen tento vrchní kratší zvonek, tak v tomto případě se dostáváme do té prostřední verze, té standardní verze, kde můžeme použít jako spodek buď tuto kovovou krycí trubku nebo tento polykarbonátový tubus a uvidíme i množství likvidu, které máme uvnitř. Dále tedy použijeme opět tuto trubku, kterou jsme použili i na kapání. Každá strana má jiný závit. Takže takto. A takto nezapomenout zde na těsnění, toto malinké. A takto to je taková ta základní prostřední verze. Takže délka bez drip typu, bez závitu 60,65 mm s dodaným drip typem 82, téměř 83 mm. Takže to je tato verze. No a v případě, tady mi vyběhlo to malé těsnění, proto jsem na něj upozorňoval, že se rozhodneme pro long verzi, tedy verzi dlouhou. Tak v první řadě musíme mít namontovaný
tento dlouhý zvonek. Spodní trubka z polykarbonátu, na ní kovová, samozřejmě lze i obráceně. Opět tato přechodová trubka a vrchní čepice. Tak a toto je mini Kaifun ve verzi long. Bez závitu, bez drip typu, délka 87 mm, včetně dripu 109,17 mm a můžeme provést i namátkovou kontrolu hmotnosti 45,8 gramů v long verzi. Tak, no a nyní se já přesunu do té klasické prostřední verze s použitím polykarbonátu. Osadím žhavící systém a předně ještě se podíváme na přisávání vzduchu. Takže přisávání vzduchu je prováděno tímto otvorem a tímto štelovacím šroubečkem lze přiškrcovat a povolovat přísun vzduchu k atomizéru, ke spirálce, pardon. Samozřejmě přisávání vzduchu je od spoda spirálky, no a zde jsou dva kanálky pro přísun likvidu. No a já si zde namotám nějaký žhavící systém a provedeme si ještě naplnění vrchem. Tak spirálku s vatou mám připravenou. Je to nějakých 1,5 ohmu, 8 otáček 0,25 nikrotalu, no a kus vaty Bokoton. Šroubky jsou takto z vrchu a ku podivu, i přestože je to docela tičerný, tak to jde naprosto v pohodě přichytit pod, jako neměl jsem žádný problém. Zde jsem nechal nějaký milimetr a půl od přisávacího otvoru vzduchu, takže to nemám úplně nalepený na té přisávací trubičce. No a ještě bych upozornil na to, ač má tento středový kontakt nutu na šroubovák, tak s ní raději nehýbat, protože jinak si rozhodíte tento plusový kontakt, který je pochopitelně odizolovaný od kostry, tedy negativního mínusu. Minus je toto, plus je toto. A zde je opravdu poměrně malá mezírka na izolaci. A jak tak koukám, tak zde dokonce došlo k pootočení a mám to téměř to je i k jedné straně, což není dobré, že?
potřebujeme mít dokonalou izolaci. Teď už je to dobré. Takže můžeme vatu se spirálkou namáznout likvidem. Samozřejmě zde jsou kanálky, takže vatu budeme směřovat tam a zastříhneme. Tak. Tady jeden kousek, tady taky. Druhý kousek. No a to budeme takto směřovat. Jeden, druhý. Zasadíme tuto krycí trubičku. A mně se to pěkně otočilo, takže to musím odsud přenést sem, odsud porovnat sem, takže každý konec k jednomu kanálku. Tak, já použiji polykarbonát, a v první řadě tedy ještě tento vrchní zvoneček. Tak, dotáhneme. Takto. Vrchní trubka ukončovací. Tak a nyní je možno naplnit tak, můžeme kousek pod tu nasávací trubku, kontrola těsnění v pořádku. Samozřejmě ještě jedna věc. Před vlastním použitím, před vším jsem celý atomizér vypral. Řádně vypral v horké vodě, aby se člověk uchránil nějakých si pachutí a tedy. Tak. Můžeme poměřit odpor 1,6 ohmu. Krásné. Tak. A jdeme si z toho vapnout. Takže takhle s ego baterkou. Těch 14 mm průměru je předurčeno pro takovéhle věci. No jako říkám si tak nějak, namotal jsem to akorát na tu ego baterku. Funguje to naprosto famózně, tak jako fungují kajfuňácký systémy. A tady se asi odráží ještě ty rozměry té vnitřní kotelny a vůbec nevím. Řekl bych, že z toho malého je to ještě krapet lepší než z klasických velkých kajfunů. Takže mám tady 1,5 ohmu, 11 W, naprosto bez problému.
bublinky pěkně stoupají vzhůru. Skutečně funkční na 100%. No, tak to je Kaifun. Kaifun Mini V21 od společnosti Ivogo. Když na to dám ještě můj oblíbený drip. Bezchybný. Co dodat? Super. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Nashledanou.